čeká příprava s trenérem Petrem Radou, právě začíná nejprve tradiční hodnocení, pak prostor na otázky, takže Petře, máte slovo. Tak samozřejmě jsme rádi, že jsme vyhráli, protože věděli, že nás čeká těžké utkání, Dukla celkově. A si myslím, že jeden z těch týmů, když postavením asi ne, ale tím fotbalem, který praktikují, asi by se měla pohybovat vejš. Takže jsme věděli, že to je těžké utkání, který nás čeká, ale prostě jsme věděli, že už dál, pokud bychom to nezvládli, tak asi ta situace by byla, já už říkám kritická, ale teď už by byla asi hodně vážná. Takže jsme se na to celý týden připravovali na Duklu, samozřejmě. Ta sestava u nich doznala nějaké 3 změny, které nás překvapily trošku, ale myslím si, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře, ale pak zase jsme dostali branku z takové situace, kdy jsme tam nechali volný 2 hráče ve vápni a Nestor takovýma podvodnůžkama nebo přes hlavu se dostali do vedení, ale my jsme využili jedné situace, kdy tam hráli na velký riziko vzadu a Brandner se tam dostal za hráče a se štěstím dá se říct, že se to dokutalo do brány, takže jsme ten poločas zvládli 1-1, protože myslím si, že Dukla tam v prvním poločase měla 2 nebo 3 takové velké šance. Myslím, že tam bylo jedno břevno, nebo 2 břevna, takže jsme přežili ten první poločas. Myslím si, že i golman nás podržel v těch 2 nájezdech, ale to jsme věděli, že Dukla bude nepříjemná, že hraje prakticky se 3 útočníky. A v kabině jsme si něco řekli, že prostě musíme být vejš, že ty 2 defenzivní záložníci byli úkol. Samozřejmě bylo to těžké, protože tam hrál Květ, který hrál poprvně. A my jsme se rozhodli k této variantě, že už je asi starý, mladý. Takže jsme v druhou půli si myslím, že jsme hráli dobře, aktivně, měli jsme i některé ty situace, kombinace dobře vyřešený. Dali jsme si myslím krásný druhý gól. A potom Dukla to víc otvírala a Kovář Pilík prakticky dali i 3. branku, která nás uklidnila. Myslím, že jsme tam měli my 1 tyčku Treglerem, ale celkově určitě si toho vítězství ceníme na Duklu, protože Dukla, když jsem ji viděl v tom posledním venkovním zápase v Jihlavě, tak co mám zprávy, tak nemám podle mě tak 8-9 vyložených šancí neproměnila. Dneska v prvním poločase jsme to přežili, ale druhý poločas jsem byl spokojený s nasazením přístupem a i s takovou větší odvahou na tom míči, že si věřili, si vyměnili nějaký ty kombinační přihrávky, což nám hodně pomohlo a celkově si myslím, že za tu druhou půli jsme si to vítězství zasloužili. Děkuju. Prostě na otázky právě teď. Na celý sport, byl to nejlepší výkon přípravy sezóně? Já si myslím, že jsme na Spartě nehráli špatně taky, ale bohužel tam jsme dostali ty 2 branky v prvním poločase individuální, možná kdyby jsme je nedostali, že jsme zlobili, ale v tom domácím prostředí nechci říct, že bychom s Libercem hráli špatně. Tam si myslím, že jsme hráli taky slušné utkání, s Teplicema to bylo, dá se říct, o nějakým sebezapření, kdy jsme 2krát otáčeli zápas, ale co se týče herně, asi ten dnešní zápas byl nejlepší, si myslím. Máte pravdu. Říká, když máme ty poslední 3 zápasy stoupající tendenci výkonu, cítíte, že s tím ještě bude něco udělat, že se to trošku zlepšuje? Dneska teda hodně. Tak musíme v to věřit, nic jiného nám nezbývá. Já si myslím, že některý ty hráči získávají sebevědomí. Jsme tam dali některý hráči, kteří nehráli poprvé, hrál dneska Kacafírek s Květem, který si myslím, že obstáli. Kacafírek prakticky přišel z 3. ligy a Květ hrál za juniorku. Ale už jsme se rozhodli pro tyhle ty změny, prostě jsme uznali, že by měli dostat šanci. To nechci říct, že by na Spartě zrovna hrál Mahmutovič špatně, zrovna ten zápas, ale prostě jsme se rozhodli pro tohleto rozestavení, protože tady hrála juniorka ze Spartou a Kacafírek dával 2 branky, takže hrál dobře a myslím si, že to odpracoval dobře. Samozřejmě některé ty
takový nedostatky tam byly, ale celkově si myslím, že to odpracoval, lecoval to. A hlavně si myslím, že je vidět dneska i na té Spartě a dá se říct, že i v tom další, s tím Jabloncem, že Tomáš Blík asi chytil takový lauf, je pohybově dobrý, spadla z něj asi určitá únava, stres a v těch 3 zápasech byl náš nejlepší hráč, dneska to korunoval, nebo s Jabloncem dal branku, ale dneska to korunoval 2 krásnýma gólama, takže si to asi zasloužil, ale celkově jsme rádi, že jsme vyhráli, musíme pracovat dál a snažit se do té země nahrát těch bodů co nejvíc. Teď jdeme do Brna, je repre pauza, to je první repre pauza, kdy jsme vyhráli, 2krát jsme prohráli předtím, takže teď bychom měli mít větší klid na práci, ale zase bych to nepřeceňoval. Jsme poslední, musíme dál bojovat a snažit se ubrát ty body venku, což minusové body rozhodují, takže my se budeme připravovat na to, aby jsme plně hráli stejně aktivně, odvážně a už jsme někde to vítězství venku bylo. Tak, další. Už jste zmínil Toplíka, on říkal v mixzóně, že to klukům trošku dlužil, ty 2 góly za ty svoje předchozí výkony. Cítíte to podobně? Já si myslím, že teďka je zbytečný, že on něco, já si myslím, že my jsme těch individuálních chyb v těch zápasech dělali strašně moc. A když jsme dostali po setích, já nevím, co jsem tady v 8 zápasech nebo 9, 17 nebo 18 gólů, jsme si dali 14 vlastních. Prostě to není, já už jsem to psal, že to není omluvitelné. To jsou góly, které prostě nás trestali, který, a jestli to byl Pelík, nebo to byl Rezek, nebo to byl Ruška, nebo to byl kdokoliv, prostě ty kluci se tohle musí vyvarovat. Samozřejmě je to nepříjemné, já jsem to ve svý, jak fotbalový, tak trenérský kariéře tolik individuálních chyb nezažil, takže to mě trošku deptalo, ale já si myslím, že není to má, že by někomu něco dlužil. Tady jde o to, aby ty hráči prostě se těchto chyb vyvarovali a snažili se podávat co nejlepší výkony, protože jde o jejich budoucnost klubu, to je všechno. Abych navázal na těch předchozích otázek, jak se dá teď nejvíc s mužstvem pracovat, abyste dokázali maximálně vytěžit takovýto menší psychické uklidnění, takovýto zlepšení té formy, aby to mužstvo dokázalo v vašich zápasech potvrdit, aby se to nějak zúročilo. Tak co se třeba potřeba maximálně udělat z pohledu trenéra? Tak samozřejmě ty tréninky jsme zaměřili teďka v těch posledních 3 nedělích víc na tu taktiku, i když já tady formuji o nějaký taktice. Já si myslím, že rozhodující je kvalita a ta kvalita prostě nám v určitých zápasech scházela a musíme se v těch trénincích připravit na to, aby jsme byli odolní. Samozřejmě, když trénujete, tak je to všechno hezký, protože jste tam bez soupeře, pak přijde soupeře, je to úplně něco jiného. Ale musím říct, že jsme tyhle 3 neděle víc zapracovali na tom posouvání a takových těch taktických věcech a myslím si, že i na té Spartě i teď, dá se říct, z části s Jabloncem nám to poměrně fungovalo, i když na můj kus první poločas jsme byli v té střední línii hodně zatažení a tím pádem nám zůstávala Dukla pod tlak. Takže na tomhletom pracujeme, aby jsme prostě tu záložní řadu nezatahovali moc hluboko, ale hlavně musíme do těch nejhorší, co je, dostat do těch hráčů to sebevědomí a takovou tu jistotu, že prostě, já to říkám, je to blbý, ale je to fotbal. Jo? Je to fotbal a prostě o život nikomu nejde a musíme to brát sportovně, samozřejmě jde o existenci klubu, o nějaký zviditelnění se těch hráčů, ale to musí každý hráč mít v hlavě a prostě na tomhle to musíme pracovat. Jo. Samozřejmě ten dnešní výkon, kež by to takhle chtělo pokračovat, ale samozřejmě zase jedeme na jiný utkání, na jiný soupeře, ale já si myslím, že teď máme jednu velkou výhodu, že máme 14 dní klid, vítězství a na to, aby jsme se dobře připravili na Brno a dostat ty hráče do takové psychické pohody. Ale já nechci říct, že by, i když jsme, samozřejmě je to nepříjemné, že jsme prohrávali, ale takže by tady byla nějaká psychická, by hráči se hádali, nebo byla nějaká ponorka, určitě ne. Já si myslím, že pro mě zná, tak si myslím, že spíš by ty hráči měli mít sebevědomí a měli si věřit, protože ani já, ani nikdo jiný hlavu neudře. Takže teď si přeju to, aby jsme těch 14 dní využili dobře, se připravili, protože je to poslední taková
takový blok, kdy máme tréninkový výpadek nebo herní výpadek a pak jsou 3 zápasy. 3. A v těch se budeme snažit uhrát co nejvíc bodů. Mirko Hosejč, Radiožurnál. Já jsem se chtěl zeptat, jak to máte při skládání té sestavy, když vám starší hráči dělají ty individuální chyby, které rozhodovali zápasy. Vy teď sám říkáte, že starý mladý už je to jedno. No tak teď už jsme v takové situaci, samozřejmě, já jsem furt stejného názoru. Já si myslím, že liga, jakákoliv liga se bez starých hráčů nedá hrát. To ať si každý myslí, co chce. Prostě pokud ty starý mají kvalitu a jsou, tak když tam stavíte 11, 20 letých kluků, tak asi ta šance je menší. Pokud nemají kvalitu velkou a nejsou už těch 20, tak vyspělí, že by mohli hrát, ale já si myslím, že v českém fotbale je takový generační trošku problém, že ty mladí nedosahují takový úrovně. A u mě samozřejmě jsem pro, že ty starší hráči mají přece takovou větší odolnost, větší kvalitu, ale my už tady že jo, musíme pracovat s tím, že tady je Květ, který hrál trénuje s náma 14 dní, vypadá dobře, hraje tu pozici, která nám falírovala, takže jsme trošičku přeskupili, jelikož nám Jiránek vypadl nejzkušenější hráč v té stoperské dvojici a na Spartě zrovna ta stoperská dvojice Tregler, Kaluš 20 let, že jo, nebo tomu 23, 20, tomu 18 nebo kolik, takže jsme tam posunuli zkušenýho Trapa a dali jsme do zálohy Treglera, kde mu to poměrně šlo předtím, takže já si myslím, že teď už není potřeba si čeho bát nebo udělat nějaký riziko, dát tam mladší hráče. Teď doufám, že se nám uzdraví Jiránek a pokud je těch hráčů víc, tak je dobrý, že je konkurence a že prostě se tady nehraje furt. Ne. Samozřejmě, já si myslím, že hodně lidí mi říkalo, Hruška pustil gól, pustil některé šance, ale některé góly, ale já speciálně u golmana je to strašně složitý a nejsem ten typ trenéra, mám tady trenéra golmanů, ale abych po 2, po 3, po 4 vyměňoval golmana, pak tam dáte jinýho, ono mu to nevyjde a máte rozvařený oba dva. A já si myslím, že Aleš Hruška ukázal, že zrovna dneska nás podržel, musím říct, ale určitý výkyvy měl, ale je to zkušený golman a já speciálně nejsem zastánce nějakého okamžitého řešení měnit golmana, protože to je ta nejdůležitější pozice. Buď vás podrží, anebo to. A jak dělají hráči chyby, tak samozřejmě u těch golmanů je to dvojnásobný, ale nejsem zastánce, takže tyhle ty věci a nikdy já spíš těm hráčům se snažím, abych jim věřil, ale pokud vidím, že je tady mladý kluk jako Květ, který 14 dní, tak si myslím, že není problém, proč bychom ho nemohli postavit. V této situaci už si myslím, že bylo na čase a já jsem rád, že tam zapas. To není zase, ale na druhou stranu, že by příště musel hrát, pokud je dobře trénoval, může hrát, že jo, já to nikomu negarantuju, ale říkám, jsem rád, že ty mladí tady byla, já nevím, Champions League hráli tu mladou ligu a ty hráči tady některý jsou slušní, takže si myslím, že dospěla, že teď budou, nebo jsou v tom kádru s náma, 2, 3 už s náma trénujou i z juniorky nebo z ligových dorostů a já si myslím, že to je správná cesta. Ale není to, že bych najednou tady chtěl uvést. No to navážu, že je možný, že v příští zápase, když budou ty mladí kluci podávat v trénincích dobrý výkony, si může na hřiště dostat ještě víc. Ano, tak je tam útočník Ajong, který v dorostu hraje velice dobře, trénoval s náma Vávra, trénoval s náma Haric. Jsou to hráči, ale že bych najednou teď zalít do toho, že bych tam najednou naspal 5 nebo 4. Budou s náma trénovat, já si myslím, že je to pro ně dobře, že je to zkušenost a my musíme vidět, jak se projevují mezi těma tady určitě starý, mladý není problém, ty starý určitě je přijmou a jako Květa, že jo, si myslím, že mu pomůžou a já bych chtěl, aby ty starý jim pomáhali ještě víc, jo. Ale jelikož třeba sami mají nějaký v současnosti takový problémy, že jim něco nevyjde, tak je toho míň. Pokud tady budete mít hráče, já nevím, nějakého ostřílenějšího, který dělá 4 chyby a řekne, hele, takový dřív byli za mě. Jo, a furt říkal, musíme. To bohužel dneska není, ale říkám, já nejsem toho, že když bude dobrý mladý, tak určitě dostane nějakou šanci. Dá se říct, že v současné situaci tabulku vůbec nesledujete, nebo tu radost toho dnešního vítězství vám trošku ukazí, že vyhrála i Hlava a Hradec. No tak, jestli někdo
někdo říká, že to nesleduje tabulku, tak si myslím, že je to blbost, ale já si myslím, že těch zápasů, co jsme my prohráli, tak ty soupeři nám tolik neutíkali na to, že jsme nevyhrávali. A teď najednou, že bychom vyhráli a zase jsme si říkali, že všichni prohrajou, tak ty ostatní taky chtějí vyhrávat. Že vyhrál Hradec Teplicích prostě asi byl lepší, nebo vyhrál zasloužený. Nevím, já to nevěděl, ale vyhrál. Já si myslím, že my jsme chtěli taky vyhrát na Spartě nebo v Karviní, bohužel, ale samozřejmě jsme rádi, že jsme ty 3 body udělali. Kdyby jsme asi neudělali, tak by se ty nůžky pomalu rozevíraly, ale já si myslím, že teď my nemůžeme koukat, jestli se rozevírají, že ty ostatní budou prohrávat. My jsme těch zápasů prohráli dost, který jsme mohli získat a ten odstup byl třeba malý, ale teď na to nekoukám, jestli Hradec vyhrál. My musíme poslední 3 zápasy se snažit, aby jsme udělali těch bodů co nejvíc. Ještě bych se ptal, jestli výhra na Dokolové pro vás pořád speciální, nebo po těch letech už to neprožíváte? Já nikdy jsem to neřekl a nikdy to neřeknu. Jako, jestli někomu fandím, já jsem trenér a kdo od koho dostanu nabídku, tak a nebudu momentálně bez práce, tak si nevybírám. Pokud je nějaký trenér, jako já tyhle ty věci, jako že někdo řekne, já jsem byl tam, já tam nemůžu. Dneska je řemeslo jednoduchý. Když přijde nabídka, tak ji musíte zvážit, jestli je zajímavá, jestli se vám vyplatí, nebo nevyplatí, ale jestli to stojí za to a jít do toho. Já prostě jsem rád za Duklu. Dneska jestli jel proti Dukle a za týden budu proti Slávii nebo proti Teplicům, prostě já na to nekoukám. Trenérský povolání od toho, když přijde nabídka, abyste ji zvážil a jestli jsem tady 10 klíčů do toho, jsem Spartan a nic jiného nemůžu trénovat, nebo Slávista, nebo Bohemka. Prostě trenérský řemeslo je takový. A já určitě nejsem ten, že bych si vybíral. Ano, ještě nějaký dotaz? Právě ne. Děkuji trenérovi a hezký večer. Děkuji, příjemný